ten držák na ten telefon, to je tak super. Jo, předtím jsem to vždycky musel montovat různě, furt mě to padalo, že jo, teď to bylo vidět. A teď jen přijdu, píchnu to tam a má to přesně v té pozici jak včera, takže kompozice je ideální a tak. Takže už kvůli tomu chci natočit zase hnedka další nějaký video. Jdem na to. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Já nevím, jestli ho vydám hnedka asi jo, teď jsem teprve ráno jsem dal ven to video na pstruha. Takový jsem se s ním dal práci, tak vidíme, jaký bude mít dopad. Takže tohle je takový, bude odlehčenější, bez přípravy, nemám ani poznámky, ale mám to čerstvě v hlavě. Je to něco, co jsem chtěl točit už další dobou. Takže si myslím, že to bude v pohodě. To, co jsem chtěl natočit další dobou, je vlastně taková jakoby takový promo na dva youtubery, youtubera a youtuberku. Samozřejmě z mý pozice dělat nějaký promo je trošku jakoby divný, ale to je jedno, jo, v těchto úrovni těch malých kanálů, vlastně když jako týpek s 200 odběratelema nazdílí někoho s 200 odběratelema, tak vlastně si můžou navzájem povyměňovat, že jo, nějaký sledovače a tak, takže jako co by ne. Ale to mě jedno, jo, já prostě o tom tak nějak chci promluvit a už jsem o tom trošku zkoušel natáčet, dřív to mě pak přerušil prcek a nevyšlo to a teď se to právě sešly všechny, přesně ty smyčky se sešly jakoby dohromady vůvej a je to na to ten ideální čas, takže jdem na to, tady mě celou dobu sleduje tady to červený auto. Nezvěděl, jestli mě přijde někde dodávka. No. Takže abych nechodil kolem horký kaše, jo. Stejně to dám určitě do titulku, aby to mělo nějaký efekt. Ten jeden z těch youtuberů je Dan Moravák, což je skoro 16-letý kluk. A já jsem chtěl o něm točit video ještě o jednom týpkovi, ale to zmíním třeba někdy jindy, o jednom Slovákovi. V souvislosti s tím, že jakoby tak nějak existuje nebo kuluje taková ta, ne ani hejt, ale dělání si srandy prostě z těch malých, z těch děcek youtuberů. Jo, a 13-letých a tak. Že to prostě jako neumějí a že mluví jak debilové a tak. Jo, ale přitom za prvý, jsou mladí youtubeři, kteří jsou na tom jakoby líp a to tady dano mi je 15, ale jsou i mladší, kteří jakoby mají nějaký potenciál. A hlavně jakoby odsuzovat ty mladí, kteří teprve začínají, je prostě strašně pošetilý, protože oni samozřejmě můžou nějak jako vyspět a k něčemu se dopracovat, takže je potřeba v té jejich tvorbě se koukat na ty věci, co tam jsou teď. Jo, třeba z mý pozice prostě nějakého už staršího. Jo, tak jako pro mě ty témata třeba úplně nejsou, ale můžu v tom vidět nějaký jako rysy, který jakoby předurčujou to, že ten kanál nebo ten člověk má v budoucnu nějaký jakoby potenciál. A to je přesně s Danem a s jeho ségrou Kate, ta už je starší. No a tohle to, abych se dostal k tomu tématu, co je v popisku, že to jsou teda brácha se ségrou a oni měli takový neúplně jednoduchý život. A tak nějak jsem se to dozvěděl z jejich videí a pak jsem si chvilku psal s tou Kate. A právě tam mě napadla tohle věc, jo, do těch detailů toho to nebudu zacházet, ale ještě si k tomu řekneme. Ale právě mě napadlo to, že jakoby to točení na YouTube, stejně jak už jsem jednou točil nějaký video o tom, že YouTube je taková jako prostředek nějakým osobnímu rozvoji, co se týče mluvení a prezentace a tak. Tak to točení na YouTube je i určitě může být jako super dobrá forma nějaký jakoby terapie a sebeterapie a nějakého jako vyrovnávání se sam s nějakýma problémama a tak. Takže na to se dneska podíváme. Takže zpátky k Danovi a k Kate. Dana jsem objevil, že jsem hledal asi nějaký videa na pstruha a máme můstek do minulého videa. Hledal jsem nějaký videa na pstruha a našel jsem jeho reakci, která mě zaujala tím, že měla asi 20 minut. Jo, protože to není, a bylo vidět, že je jakoby mladý, jak jsem říkal, jo, to je mavý. Tak jsem pak na ní koukal a dalo se to jako dokoukat, když to bylo takový jakoby utahaný trošku. A jako je docela dobrý názor, jak jsem tam dával nějaký komentář a nějak jsem ho tam, jakoby jsem ho dal jsem odběr, protože jsem pak koukal na nějaký další videa a zaujalo mě to, jo. A to je takový typ youtubera, který prostě má potřebu jako natáčet a neřeší moc jako techniku a tak a kompozici a tyhle věci. A stejně tak nějakou jakoby propagaci vložně tak, ale prostě jakoby má chuť natáčet na různý témata a o svém životě a tak, takže do toho jde a to se mi právě líbí. To je ten přístup. Pak druhý přístup je, že prostě si člověk jako udělá projekt YouTube a nakoupí si techniku a má vychytaný náhledovky, točí přesně reakce a trendové věci a prostě se snaží jakoby růst a tak. Jo, ale to není tenhle ten případ, jo. Tohle je prostě jde pěkně od spodu
a od srdíčka, se dá říct. No. U Dana mě pak zajímalo jedno video, já tady z něj dám prostřih trochu. Čau ty lidi, vítejte u dnešního videa, zdraví vás Dan a dneska bych vám chtěl v tomto videu říci něco o mém životě. V roce 2011, v mých konkrétně 9 letech, mi umřela mamka. Tak jak se to stalo? A to je video, kde jakoby mluví částečně o tom, o týho rodině, jo? Teda že mu prostě umřela ta máma, když byl malej. No a byly tam pak jakoby nějaký další problémy pak s tátou a tak, jo. Takový jakoby neúplně jednoduchý, jo. To jsou přesně ty momenty, kdy se říká, že pak ty děti musí jakoby přesně dospět, protože prostě ten život je k tomu takhle donutí, no. A to je na tom velmi trochu vidět, že když mu je 15, tak jako mluví o věcech, o kterých prostě nějaká lead the cat eat se ani nezdá, že? Jo, takže to je ukázka malá toho jakoby těžšího života, no, jak jsem říkal. Do toho nebudu dál nějak štěvrát, když tak se na to video koukněte. Určitě se můžete kouknout na celý ten jeho kanál, ale jako jak říkám, je mladší, no. Tak jako jestli mě teďka tady sleduje někdo mladší, tak to bude vaše věková kategorie, tak mu určitě dejte šanci. Myslím si, že to je dobrý. Snaží se kluk. No a pak je ta jeho sestra, ta je starší, ta už má i dítě a tak. A to taky začala točit. A točili nějak jako spolu, takže to je taky vždycky jaký ty úspěšný jako tak se ségrou a tak, takže jako mají i ty dobrý jakoby návyky, ty youtuberský, jako točit ty trendy věci a tak. No a ta sestra jeho, ta právě teďka v jednom nedávném videu zase odkryla něco dalšího. Má video jako co by vzkázala s malé Kate jako sama sobě. Takže tady z toho nějaká ukázka. Čau lidi, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je teda s názvem Co bych chtěla vzkázat malé Kate. Nepouštěj nikdy, nikdy v životě nepouštěj mamku na ples s chlapem. Nebo aspoň s jedním chlapem, protože nikdy nebyla s jiným chlapem. Ale když přijde mamka, že potřebuje jít na ples, jestli to vydržíš doma sama, vždycky říkej, nevydržíš, že se bojíš se čehokoliv, nikdy ji tam nepouštěj. Protože na to, když ji pustíš na ten ples, tak doplatíš nejvíc ty a nejvíc ona. A tam mluví prostě o věcech, co se jí jako přihodili. A já jsem pak psal v komentáři, že jako litovat zpětně věcí, co se nám staly v životě, že jako by to moc neuznávám, protože prostě se to asi mělo stát tak, jak se to mělo stát, no. Ale jako vzhledem k tomu, co teda zažili tyhle dva, tak si říkám, jestli jakoby opravdu si to člověk něco takového jakoby zaslouží, jo. Že jakoby já mám tuto svoji filozofii a tuhle tu jako nad věcí a takovou jakoby optimistickou až naivní. Ale mám to asi díky tomu, že jakoby mě se nestalo zdaleka tak nic jako drsnýho jako jiným lidem. Jo. Takže mám jakoby to pohodlí, že si můžu myslet, jaký svět je sluníčkovej, protože prostě se mi nestalo nic drsnýho. A teďka třeba, kdyby se mi něco stalo, tak už jakoby už mám na to nějaký nálad, dokážu se třeba s tím vyrovnat. Jo. Ale kdybych měl prostě jiný dětství, tak kdo ví, jaký bych byl. To je tenhle ten případ. No a abych se dostal k té terapii. Jo. Já samozřejmě nejsem žádný psychoterapeut a jakoby o tu lidskou psychiku a kognitivní vědy a tak jsem se zajímal spíš tak jako trochu. Ale jakoby nějaký vhled do toho si myslím, že mám a to, co mě napadlo, tak to není žádný jakoby zázrak. A mě se to tak nějak spojilo při těch rozhovorech s tou Kate, že jsem psal někde tomu Danovi, že on nekouká moc do kamery, jo? Že když točím, on to má ten jakoby prostě vlogovej styl bez střihů. A moc nekouká do kamery, jo? Že furt tak kouká vedle a občas tam jakoby mrkne, a také taky. A tak jsem mu to jen tak říkal, že je lepší koukat do kamery, protože mě to tak někdo říkal, že když teda řídím a furt čumím dopředu, tak vlastně nekoukám do kamery a je to takový jako neosobní. Tak jsem mu tohle psal a nějak mě to jako nedocházelo, no a pak když jsem se teda dozvěděl víc věcí, tak mě to jakoby celý došlo. Jo, proč se jakoby nechce tolik koukat do té kamery, protože koukat se do té kamery a pak třeba na sebe v tom videu, tak je to jako koukat se do zrcadla. Jo, a já mám pocit, a třeba mi to někdo potvrdí, že lidi takhle, i třeba hlavně mladí děti, nebo i dospělí, to je jedno, co si vlastně prožili něco takhle těžkého a mají v sobě nějaký jako břímě takovýhle, tak tenhle pohled jako sami na sebe třeba těžko snášejí. Jo, protože prostě ten pohled do zrcadla sám na sebe je prostě jak pohled do svého nitra a v každém tom pohledu se prostě promítá celý ten život. Jo, a když se ty lidi pak za sebe můžou nějak stydět nebo něco takového, tak nemyslím tyhle dva konkrétně, ale kohokoliv.
jo, že prostě ten pohled sám na sebe se těžko snáší, jo, proto je pak lepší třeba do toho zrcadla ani nekoukat, jo, anebo právě natáčet na YouTube a ono si řeknete jakoby koukat do kamery, že to není tak hrozný, no, když se kouká do telefonu, tak a točí jakoby na tu přední kameru, tak se sám vidí, to je jedna věc, takže to je skoro jak zrcadlo. A třeba točit se úplně na kameru, kde jakoby nevidíte ten svůj zpětný obraz, tak to je jakoby v pohodě. Jo. A já třeba taky nemám problém do té kamery koukat, když teda netočím v autě. Jo, ale koukat se do té kamery je to samé, jako se teda koukat do zrcadla. A proto si myslím, že to může být nějaká forma té sebeterapie, protože za první člověk se začne nějak svěřovat. Když je odvážný, tak se může začít svěřovat o těch svých jakoby problémech, nebo je nějak naťuknout. Protože to je samozřejmě taky cesta k tomu, jak se vyrovnat s jakýmkoliv trápením je. Prostě si to otevřít před sebou, nebránit se tomu, nesnažit se to zatlačit sobě, protože to se nikdy nepodaří. A naopak se tomu postavit čelem. A právě tohleto opouštění páry přes to YouTube a přes nějaký denní natáčení a čím dál tím třeba koukat do té kamery, takže to, tak to je taková forma toho, jak člověk jakoby se sám se sebou povídá vlastně, protože i to natáčení je prostě takový jenom mluvení sám se sebou. Jo, že když jsem se bavil o tom ženou, že ona by nikdy nemohla takhle exhibovat jakoby před lidma. A já říkám, ale to není exhibování před lidma, to je já mluvím prostě do telefonu. To, tam to končí, jakoby. A to, že to pak někdo vidí, to je strašně odpojená věc. Já tady prostě sedím v autě, jdu do práce a čumím tady prostě do telefonu a povídám se sám pro sebe a potom to je. A to jsou ty rysy téhle terapie. Když nějaká psychoterapie, někde sedíte na nějakém sofa, se Sigmundem Freudem a říkáte mu nějaké své věci a on vám to nějak tomu dává nějaký kontext, tak to, když si to sám člověk říká do těch videí a točí nějaký témata různý, tak si sám sebe prostě takhle jakoby může léčit a nějak na tom pracovat. Tak co myslíte? Může to být takhle? Mám v divácích nějakého psychologa, možná Monča by o tom mohla něco vidět trošku víc? Co si o tom myslí? Jako asi to není žádný objevný ten. Žádný objevný. Žádný objevný prostě zázrak nebo něco takového, no, když už jsem to měl v mužském rodě. Takže to by bylo k té terapii. No. Co se týče Dana a Kate, tak určitě se zkuste na ně mrknout. Jo. Prostě Dan má přes 120 odběratelů, Kate 20, jo, jako na začátku. Ale zkuste na ně klidně mrknout. No. A já právě, to je ten jakoby směr toho YouTube, který třeba dělám já. A nebo který jakoby uznávám dost a potom je i třeba ten struh. Že to je prostě YouTube založený na té osobnosti toho YouTubera. Jo, to jsou buď to je taková show, nebo je to takový jakoby hodně produkce a hodně je to takový jak pořady televizní. A nebo je to ten takový vlogovací styl, kde to stojí prostě na osobnosti toho YouTubera, který prostě má nějaký charisma a má o čem, má co říct. A na tom to je postavený. A tohle přesně, proto jsem asi na to Dana začal koukat, jo, protože jsem to v něm viděl. Jo, když 15 letý kluk mluví takhle, jak mluví, tak jako dospělé, tak to prostě z něj zase nějak jakoby probleskuje právě tahle taková nějaká osobnost na nějakých základech, jo, jakkoliv pevných nebo tak. Jo, a proto si myslím, že proto se na ně koukat budu, protože mě zajímá, jak se to dál bude vyvíjet, protože to právě může mít nějaký dobrý potenciál. Trošku nějak pišně si myslím, že já dělám něco podobného. No. Ale já dělám takový ten jakoby kompromis. Já jsem si to postavil na tomhle vlogování, protože to je jediné, co mám čas. A na té svý jako nějaký osobnosti, no. Tak já nevím. Ale zároveň dělám i tu druhou stranu, takovou tu komerčnější. Jo, to znamená, jako řeším náhledovky, titulky, klíčové slova, propagaci na Facebooku, točení trendy témat jako Struh versus Viktorka a Marvex a tak. Takže kdo ví, co z toho bude. Hele, to by pro dnešek stačilo, pěkný kratoučký video. Užil jsem si tady tenhle ten držák, zvuk snad taky v pohodě. Mně včera přišlo, že ten zvuk, jak ten mikrofon je trošičku jinde než předtím, že to nějak trošku líp stíní ty zvuky toho auta. Tak nevím. Jo, ono záleží, jak jedu rychle a tak. Takže těžko říct. Takže pokud se vám tohle video líbilo, hoďte lajčík,
určitě mě hoďte nějaký komentář, to mě zajímá, co si o tom myslíte. Jakoby, jestli YouTube může být něco víc, než jenom prostě tupá zábava, tak minimálně pro ty tvůrce, že to fakt může být nějaká cesta jak pro nějaký osobní rozvoj, tak i pro nějakou vlastní terapii. Takže to si fakt myslím. Že to je super médium, lepší než televize a tak. A rádio. A uvidíme se u dalšího videa. Téma zatím netuším, takže tím líp to bude. Už nějaká politika by zase byla, protože tyhle... To, co se teďka vylupuje na Babiše, jo, co uniklo jakoby z té žádosti o vydání, tak to je fakt jako úkot. Ale uvidíme, no, jestli se k tomu vyhrát. Třeba na to natočí někdo jiný, Pavel, nebo tak. A už to nebude zase tak nutný. Tak se mějte a uvidíme se příště. Čau.